Vidíte se často? Popište mi prosím detailně váš problém. Už dlouho mě trápí opakující se noční můry. Propadám se postelí. Jestli mě nože, do kuchyně jsem nestoupil již týdny. Padám z nějaké budovy, pak z ničeho nic omdlím. Trpím, myslím, s spánkovou paralýzou. Pokračujte. Stane se to pokaždé, když spím. Já cítím takový zvláštní tlak na hrudi. Nemůžu se hýbat a pak se to všechno stane. Ležím na posteli uprostřed lesa. Vždycky mě to tam táhne k takovému obrovskému vysílači, který stojí na vrcholu kopce. Vydává takové divné zvuky, neumím to popsat. Co vás tam táhne? Nevím. Asi. Já nikdy jsem nebyla v tom komplexu jako blízko úplně, ale jednou jsem přišla blíž a viděla jsem tam takové divné znamení. Tohle! Co to máte na té ruce? Slečno, nezvratně se obávám, že budu muset přistoupit k následujícímu kroku. K emitaci.